Ale ne, kde jsem se to probral? To mi něco připomíná. Ahoj, ahoj, ahoj. A co tady děláš, Rady? Proč vybíráš kufr tady toho vraku? No, ty se nepamatuješ. Jsme bez dělatce teďka. Ale ne, Hobota Flife se vrací! Vítejte u téhle série, kterou jsem před dlouhou dobou natáčel s Buckstrixem. Tahle hra před rokem vyšla už ve finální verzi, je tady spousta nového obsahu. No a pokud byste chtěli, tak možná v budoucnu můžeme Buckse vzít jako hosta, třeba na jeden díl. Každopádně musíme se dostat do bezdomoveckého světa. Takže, kde začnem? Vyhráváme se z téhle jámy a jdem za Meissnerem. No samozřejmě, Meissner ví, co máme dělat, Honzo. Tak Meissner je tady prostě OG, jo. Meissner je tady ten, kde se začíná. Čus, nazdar, hombre. Nejsem hombre, Meissner. Meissner je jméno mé. Fajn, Meissnere, našel si tady na skládce něco užitečného, ale jo, nějaký deky, prkna, potřebuji to na rozšíření bivaku. Jo, pěkný hotel to tady máš, chystáš se na zimu, co? To si piš, letos bude prej brutální. Kdo někam nezaleze, zmrzne. Ty, Meissnere, netušíš, kde jsem se tady vzal? Vůbec nic si nepamatuju. Asi to byla slušná kelba, to vypadá. Každopádně byl tady nějaký flám. Meissner o ničem neví. V jámě byl klid, ale mám se zeptat Furgrima, jestli o něčem neví, že to je takový výtečník. Nepamatuju si ani, jak se jmenuju. Tohle už nespím dělat. Jo, já nechci skončit jako dezolát, 100%. Každopádně, co to piješ? Je to dobrý? Ne, já nežebrám, nechci od tebe nic. Každopádně čučo. Krabicák se prej nevyplatí, Rady, jo? Kvůli ceně. Máme hledat zbytkový alkohol a máme mu ho donést a ukáže nám, jak se vyrábí domácí čučo. Takže zima se blíží. Jo. Máme se stavit za Draxem, který má skladem spoustu různého vybavení, který nám ukáže co a jak a naučí nás, jak se starat prostě o naše příbytky. Takže jdem za Draxem. Tak jdeme za Draxem. Pozbíráme po cestě nějaký loot? Mám 20 korun u sebe. Kolik máš ty? No oba dva máme 20 korun, Honzo. Já si jste si už někde vidět, jo. Synu se tady už vylootovat, koukám hezky. Vratná no, láhev. Jsem 10 korun svým losem teda. Jo, my máme los vlastně defaultní, tak ukáž, no. Tak schválně, kdo bude mít víc. 37, 38, 44. Teď jim kam aspoň 50 korun. Ne. Ne. Poslední kolo. Ani koruna. Ani koruna, kámo. Ani koruna. Ne, ani korunu jsem neviděl. Neviděl jsem ani jednu káče. Jednu korunu českou. Ne, tady. Pojď sem. Co? Tady to nikdo nehlídá, můžem krást, kámo, prkna. Cože? Jo. A jo? A tak nemá jeden hlídat? Já koukám, jestli okay. Se nikdo nejde. Počkej, ale ty prkna jsou dobrý, ty potřebujem celkem, ne? No to je jasný. No a nenaštvem tady, nebydlí tady ten Drax? Ne, tady ne. A kam ty prkna jako schováváme? Do kapsy prostě, nebo? Do igelitky, kámo, prostě. Jo takhle, no tak to je v klidu, to je v klidu. Jako, přibývá mi perk zloděj, klesá mi morálka, ale to nevadí, to dokážeme napravit něčím. To jakoby, to je v klidu. Stačí okay. Jeden, vole, časák a máš to zpátky. Dobrý den, pánové. Dobrý den, pánové. Seru, co vy tady smrdíte? Co ti je o tom? Jo, odpal, tak jo. Zdár. My jsme přišli do něco tady pokrást, tady pryč. Vstoupit, tady je Kentus a Koblich v téhle chýši. Ani jeden z nich nevypadá. Jak tady kradu, jo, počkej. Hola, je někdo doma? Co tady tak hezky voní? Padej odsud. Dal jsem si zápis do deníku, ale nevím v čem. Protože bolí hlava. Festovní šlechta. Fester je z cizích lidí trochu nervózní, zeptej se lidí v okolí, jak se mu dostat na kobylku. Aha, tak počkej, tak se zeptáme na Festra. Nazdar, co mi řekneš o Festrovi? O tom k***ovi, co by je to k***ot, aha. Nazdar, jak to jde? Dej si odchod, jo, tak ho jdem šikanovat. Nechci se na to radši vysrat, ani ne, obrať kapsy nebo bude bití. Ale hovno, dáš mi co chci, začít bitku. Udeřit. Dal jsem mu ránu. Au, to ne, do obliče, znovu udeřit. Tu máš zpět, hajzle. Udeřit. Starý, s někým pereš, kde seš? Kámo, zvedneš mě, prosím? Honzo. Jo? Co děláš? No nic, napad jsem týpka. Dobře,
Nejsem ještě úplně v situaci, že bych se asi máš měl... Máš obvazy, jo, v kapse, když tak. Jo, to se bude hodit. Super. Jo, proč se pereš s lidma o to? No nic, tak chtěl jsem to zkusit, ježišmarja. Dobrý, takže pravidlo, asi bych neměl jen tak napadat lidi, jakože s plezírou. Wow! Ne, Honzo. Dobrý, odemknu jsem. Kradu. Hlídáš mě? Jsi tě ztratil, kde seš? Já zloděju a dostal jsem zámky plus 20, kámo. Zlepšuju se. Jsem tady v té budově. Tady seš. Kradu, tady nikdo není, tady nikdo není. No tak dobrý. Tak pojď krást se mnou. Tak ty už chceš všechno vykrat. Kde se získávají šperháky? No, musíš fárat trochu pro ně. Mhm. Izolačka, okej, okay, to je dobrý. Záčka se hodí. Ale je poledne. Je co? Jo, ty, já jsem nevěděl, že mi nepustil nějaký video na pozadí. Hele, tady je, Drax, nazdar příteli. Nejsme přátelé, ale jsme na jedný lodi, kámo. Chceš něco? Chtěl bych obchodovat. Majster říkal, že mi máš skladem nějaký vybavení do bivaku. Jo, schromažďu včelijaký nábytek, je to takový můj fetiš. Neměl bys pro mě něco? Chci si zařídit vlastní bivak. Normálně věci prodávám, ale tady toho zgerbu, já bych to budu říkat prostě zgreb, se chci zbavit, jen to zabírá místo, je tvůj. Dává mi provizorní stolek. Kam, pojď se taky od něj vzít provizorní stolek, ať máme dva. Ten pes tě hlídá? Ne, chodí sem hrát karty, jestli že mě hlídá. Kde jsi jemu přišel? Vzal jsem se ještě z domu, jmenuje se Boris a uhnizne ti prdel, jestli ho nasadeš. Jedině doporučuju, zkus se zeptat ve Slamouci Kánu, ty umějí skánět čokly. Neptej se k čemu. Okay, nezeptáme se. Poslyš, tady vzadu ve slamu je takovej týpek, mluví často o praseti, jo, to bude on. To je Fester, bejval řezdíkem a trochu mu jebe. Ale něco tam u něj hezky vonilo, jako nějaká šlichta. To zase jo, on občas vyvařuje ty jeho sračky. Jestli se mu chceš zalíbit, přines mu něco na vaření a budeš jeho. Co mám dovíst? Nevím, vole, třeba nějakou kýtu. Nedávno kámoš jednou vysomroval v zadním vchodě hotel Prezident. Tam je prej v pohodě týpek, no jo, no, díky. OK, takže bychom mohli jít. Jako do toho hotelu. Hele, potřebujeme mít u něj důvěru 20, aby nás naučil, jak dělat šperhák. Dobrý, pokec, mrkni na tohle, co je tohle, brutální zbraň. Kde se to dá sehnat vůbec takový věci? Okej, okay, aha, zajímavé, prohlédnu si ji. Hasák mi nabízí za 100 pade, kámo. No tak to jo, tak tady s tím ještě budeme dělat kšefty, ti říkám. Počkej, tady ještě týpek, který prodává zbraně. Ale my nemáme prachy. No jo, tak můžeš se kouknout, jo. Kaší. Dobrý. Dobrý, slyšel jsem, že bys to dala sehnat dobrá výzbroj. Sypiš, můžeš se podívat. Podívat jo, ale to je tak všechno. A vyrábí to, mohl bych taky něco dostat? Jasně, když zaplatíš. Ty nejsi v partě, takže to je za prachy. Obchodovat. Ty kráso, no tak tady s tím kam budeme napadat ostatní jak svině. To ti říkám. Uč mě. Zbrojíř perk. Ty kráso, budeš moc umět, musíš vydělat prachy rady. Jakoby v téhle hře prostě musíš vydělávat prachy. Cože? Pojďme do zaměstnání normálně. Šel bych prostě házet lopatou. Hele, tady je nějaký šéfík taky. Chceš. Ferenc, nazdar, co tady podnikáte? Jestli je co chceš, jdi dolů za Leošem. OK, dobře, dobře. No, pizza, jo, super, díky rady, díky, že jsi to tady vybílil. Musíš být rychlejší, kámo. Každopádně... Kámo, volba krále tady přibyla. Trůn žebráckého krále je stále prázdnotou. Kdy se místní autority už na někom shodnou? A až se tak stane, kdo bude tímto králem? Já chci být králem. Chceš být králem? Stopro. Stopro chci být králem, kámo. Čím dál větší zima. Je čím dál větší zima. Tak jo, jdeme rady. Jdeme, odcházíme. A kam? Odcházíme. No takhle bezdomovci Honzo neskáčou teda. Aha, promiň, tady promiň. Nebo co? Promiň, omlouvám se, budu více opatrný. Ale myslíš, že bezdomovci... myslíš, že bezdomovci běhají? Asi ne, no. Co je tohle, to je ten slam? To je ten romský slam, ano. Aha. Výroba, tady si můžeme vyrábět věci. Ale odemknout, lehký. Vyskočí na mě někdo? Mám pocit, že tady ne.
Jo, máš nějaký kutilství, tyjo. Kámo, tvárnice. Ukryt vybavení malé. A starý textil, kutilský materiál. Nice. Kámo, moje morálka jde úplně do háje. Jakože absolutně. Langoš a Jolanda. Zdravíčko, co tu chceš, more? Vypadni, bonete, pustím psa, jenom kontroluju, v klidu. Hele, mám dotaz, Lango. Však se ptej, co ta bába od naproti? To je Vanga, stará ochechule, to vědma. Aha. Prej byste uměli sehnat psa. Hodil by se, kámoš, do deště. Můžeme se jak dohodnout? 300 korun chce? Nechme to na jindy, nemám teď ty prachy. A Jolanda, co dělá Jolanda? Vzdálit se, chce na mě pustit psa. Hele, já tady kradu, jo, rady. Jenom abys to věděl. Krať? Já můžu zpátky prodat, kámo, ten provizorní stolek. Jakoby já ho mám taky, takže jako jestli chceš mít prachy. Prodal jsem ho. Hele, nemůžu s ním. Tak jako já mám tu misi. Koukni se na je, jestli nemáš taky. Drak ti poradil, jak Festra zaujmout. Mám navštívit kuchaře v hotelu Prezident. No tak máme jiný mise. Hele rady, pojď, jdeme do toho hotelu Prezident. Podíváme se, jak to tam funguje. A zkusíme tam vysomrovat nějakou kýtu. Já mám pocit, že nás jako nepustí, jo, ale dobře. A jak to můžeš vědět? Proč by nás nepustil? Já nevím, jen tak, kámo. Akorát, kde je ten hotel? Jo, já to mám asi to. Já to mám zaškrtnutý. On mi podle mě pak dá zase další mise, že jo? Jako můžem skoupit mapu, jestli chceš. Mko, kámo. Mám nakreslenou mapu, ne? Konverzace? Mluvit. Kriste, běž to otravovat někoho jiného. Pardon. Žebrat. Konverzace. Žebrat. No tak nic. Kámo, proč prostě nám nechtějí nic dávat? Kámo, já nevím, tyjo. Jak se chováš ty k bezdomovcům jako... Normálně pofel, prostě klasický. Jo. Kámo, minule, když za náma přišel bezdomovec a něco po nás chtěl, tak jsme ho vzali do žabky, koupili jsme mu pivo, to jsme tam s tím vykalili a pak jsme šli do práce. Kam jsem se zase dostal do hejzlu? Mluvit. Kde tak bydlíte jako bezdomovec? No, stavím si provizorní bivák, ale zařízení teda nic extra. No hele, to bych pro vás byl možná tip. U nás v práci se teď objevil v chodbě nějaký starý nábytek, zkuste se tam poptat. Třeba to bude na vyhazov. Aha, kde to najdu? Kino Metropol, zadní vchod. Aha, že brat? Běž to otravovat někoho jinýho. Tak nic. Kde seš? No jdu k tomu hotelu. Jsem teď u takovýho toho kostela velkýho. Kde seš ty? Kde seš ty? Kamo, u toho kostela. A to je kde? Kamo, přímo u kostela. Pizza Bobo je tady. Na té hlavní třídě. Jo, tam. Pizza Bobo, no. Už vím. Co to bude? Prodavač, co to bude? Chtěl bych si koupit trošky, pane. A prodat vám lahve. Koupil jsem se do hlíky se šunkou, na chuť. Hele, odemknout střední. Nice, kámo! Ukradl jsem velkou nákupní tašku, takže mám kapacitu plus 15. To je dobrý náhodou, tom se nesměj vůbec. Kámo, budu mít už další level zlodějství. Je! Jdi pryč. Padej, jo, jdu, ale teď mi nic nedělá, tak... Ne, on se s sebou chce promluvit, vole, já blokuju. Jak jako se mnou chce promluvit? No, jde za tebou. Kde je ten hotel? Aha, my jsme špatně. Tady to je ten hotel. No tak to je vošklivý. Jo, tady hotel Prezident. Ale musíme zadní vchod. To je to kino. A to je to kino. Hlavním vchodem asi nemůžem, takže zadní vchod. Jdeme se tam poptat. Dobrý den, pane policisto. Tvá morálka je zlomená. Jak jako? Nech mě. Pan Polrecht. No, dobrej. No, tohle je ovšem parádní vývařovna, šéfe. Ty seš ta posila? Jo, jasně, to jsem já. Super, technický servis nestíží, blíží se banket a kolem to vypadá jako povídkově.
Potřebujeme, abys uklidil odpadky kolem hotelu. Jasná věc, šéfe. Kámo, já jsem asi omylem vzal... Jo, tady můžeme dávat to, kámo, uklid. Nice, to je hezký místo, neuděláme si ho tady. Chceš? Hned u hotelu. To bych klidně vzal. OK. Je to v centru. Ne! Zápach. Ne! Ne! Do... Kamo, to mi za to nemůže stát! Já! Co ti je? Snažím se tady vyndat střední obtížnost a ono to je strašně malý. Co děje? Co a jde? Jen počkej. Pomoc! Pomoc! A kam jsi šel? Ty jsi mu dal prachy? Ne, jsem ho obalu mutil, kámo. Dělal jsem dva banehopy a pryč. Jak jsi obalu mutil? No, dělal jsem banehopy. Teda, nedělal, samozřejmě. A jak mám jako udělat ten úklid? Kámo, jsem někam vlez? Já jsem někam vlez dovnitř, zezadu toho hotelu. Odpadky. Stoupit vyžaduje perk kuráž. Vyžaduje perk expert, aha, tak to má k ničemu. Já právě taky ne... Jo, tady! Už to vidím. Před tím hotelem musíš jít, tady jsou ty odpadky. Ty se našel? Mhm. Já uklidím. I ty je můžeš uklidit za mě? Počkej, to bys to dává taky. Jo, aha, ty jsi vzal taky ten job. No jasný. Já, tak to jo. Ale bylo by to dobrý, kdybys to vzal prostě za mě. Nepoužitelné haraburdí. Škoda. Kámo, že bys prostě za mě mohl makat? To by bylo krásný prostě. Prostě byl bych kapitalistický bezdomovec. Hele, já musím něco dělat se svojí morálkou. Co dělám se svojí morálkou, aby se zlepšila? Můžeš se umít, nebo můžeš se jako... Můžeš dělat jointa, jestli chceš. Jo, prosím. Za to. Můžu ti dát... Použitý los. Ne. Tvárnit. Kamo! Má morálka je zlomená, sorry. Kamo, ne, ale já ji mám fakt špatnou, já mám 11%. To je špatný. Wow. Tak já si jdu koupit krabicák. Ale abys věděl, k tomu alkoholismu jsme donutil ty. Pane Polrektel, je to uklidu od toho šéfe. Výborně. Teď je potřeba skočit pro brambory. No. A kde jsou ty brambory? Kde máme sehnat brambory? Budete si přát? Trafikant, budu si přát. Potřebuju pivko. Morálka plus 15, odhodlání plus 1. Tak to si dám 3 pivka. Kde říkala ta borka, že je toto? Začínáš se motat. Ty brambory? Ne, to kino. No to musíme podle mě z druhé strany. Ale kde dovezli ty brambory? Jo, možná do zelenářství. A kámo, musím mu ty brambory donést. Co když je prostě jako si vezmu pro sebe? To asi jako můžeš taky udělat. Že jako, kámo, vem si, jestli tam nesu fakt hodně brambor. Tady podle mě je zelenářství. Když tak můžeš dát mapu a vybrat ten quest tam na tom, tyjo. Ty jsi to nikdo nehrál, nebo co se děje? Ale hrál už dávno. Nemůžu najít zelenářství. Kámo, teď jsem přímo na tom X-ku. Co to je? Kámo, vlezl jsem do nějakého domu. Dobrý den, pane. Že to je perk kuráž, to nemám. Obtížnost střední, tak pojď to odemknout. Kde to? Jak radu.
Já jsem v nějaký obušeném baráku, ty vole. Tady nemáš co dělat, barej odsaď. Jo, teď jsem v klidu, pane. Děláš si prdel. Dobrý den, co pak se děje? Děje se to, že jsem dopadl lumpa, počkáte tu se mnou na policii. Jo, tak to ani náhodou. No to fakt radši ne. No to jsem zvědavý. Ne! Já jsem tam nechtěl zůstat. Kámo. Mám se stát teďka krám žebráku, tyjo. Kámo, skončil jsem ve vězení. Děláš se radu teďka? A jsem ve vězení, rady. Můžeš mě prosím vyplatit? Myslíš si, že by se mě mohlo vyplatit, prosím? Kolik stojíš, tyjo? Nevím, třeba stovku, jako, podle mě. Ale tak zase tak dobrý, nemám. Že se můžu vyspat. Můžeš tady dojít i na záchod, podle mě. Nemůžeš kadit, jsi vykaděný až. Aha, tak dobrý. Kam oni mi sebrali všechny můj loot? A jak dlouho tady budu? Já ještě 8 vteřin, dobrý. Ty jsi zase aspoň ty brambory, nebo ne? Já nevím kde. Kam, tady je... Kamaráde. Máš tady večerku, napsáno. Suché plody, ovoce, zelenina. Vedle toho je obchod Mariana, kde si můžeš koupit jako další věci. Moje morálka je v hajzlu. Jenom bych ti to chtěl říct a za všechno můžeš ty. Jako za všechno můžu já. No normálně prostě, to je jasný, ne? Počkej, tady v tom obchodě mám koupit brambory? Ne. Pane kde? Bože. Kde je ovoce zelenina? Ty slepej, tamhle to žlutý. A tak proč mi to ukazuje špatně na mapě? Jo, ukazuje to správně na mapě jenom. A nech to bejt, já jsem věděl celou dobu, že tady jsou ovocné plody. Zelenář, dobrý. A kletí batáty, no jo, jsem s nima. Kamo, nemůžu je to? Dobrý den, máte meloun? Ano, stojí 50 korun. Kamo, co to je za random, prostě jakoby otázku? Že jakoby... What the fuck? Možná jsem tě vyžral já jsem je dostal zadara. Cože? No. Já jsem je taky dostal zadara. Jo, určitě. Ale fakt? Kam vůbec se mi nelíbí, jakým stylem to táhneš, prostě my bysme tady měli spolu jako pracovat prostě a vydělávat tady prostě cash a ty mi tady podkopáváš nohy. Já ti podkopávám nohy jak? No nechal se mě zavřít. Neměli bysme prostě jako... Víš jak, prostě vstoupit, pan Polorek. Ohledně brambor. Tady jsou, šéfe. Super, hele, poslej, zatímco jsi byl pro ty brambory, se tu stavil ten týpek, co tu měl být na výpomoc. Tázový pohled. Aha. No nevím, co jsi začal, makáš dobře, takže mám pro tebe další úkol. Co dál? Tady kousek vedle nám bivakují nějací bezdomovci. Běž za nimi oznámit, ať se seberou a vypadnou od tama. O, to ale nemůžu udělat. To jako proč? Já jsem taky bezdomovec. Jsem se asi přeslech. Jsem bezdomovec, šéfe. Nemám potravinářský průkaz. Takže pro mě maká bezďák a ani nemá potravinářský oprávnění. To mě poser na holý záda, tohle jsem ještě nežral. Dáte mi vejplatu? Kámo, on mi dal 2 kila! Šéfe, neměl byste něco nazbyt třeba kýtu? Což je tak konkrétní požadavek, ale co? Ale něco za něco. Aha. No vidím, že máš nejspíš praxi v dolování popelnic. V našem velkém kontejneru, tady hned za rohem jsem ráno při vyhazování zbytků ztratil prsten. Nemám čas se v těch sračkách hrabat, tak mi ho zkus najít a dostaneš je něco navíc. Co kurva děláš? Jasný, žádný strach. Rady? Nech mě. Tady nějaký týpek s tebou mluví, jako co tady děláš? Jo, dělej, vykradni to. Jo, mluví s ním? Jo. Tak drž ho. No držím drž ho. Prsten. Bylinky. Dobrý, vykradeno. A nemůžu ho prodat. Co když bych šel do zastavárny? Asi ne, co? Ohledně prstenu. Tady ho máte. Gracias, kolego. Pak, že jsou bezdomovci neužitečná chamrať. A moje kýta? Tady je. A něco k tomu. Kámo, rumík. On mi dal rumík a důvěru. Tak, rumík si dám rovnou. Já se teďka šel kvůli tobě taky vole sedět. Jak jsi šel kvůli mě sedět? Jak já souvisím s tvým... Protože jsi to vykrádal.
přišel tam ten týpek, tak teďka tě nechytil a chytil mě. Kámo, já jsem úplně opilej. Nemůžu skoro ani chodit, ale můžu donést kýtu tomu týpkovi. Takže, když se teď podívám do úkolu, tak se mám vydat s kýtou k Festrovi a podle mě vydá nějaký chálec. Kde budeme spát naši první noc? No, v tom bejváku, ale hotovo. Teď tam nemáme ještě nic, jakoby. Já tam mám. Ty jsi tam už dal, ta... tam no, dal stan? Jsi mi to říkal. A vejdem tam v oba, nebo jsi tam dal jeden? No, dal jsem tam jeden. A kde jsi ho sehnal? Můžeš si jít sednout. Kde jsi ho sehnal? Ne, stane, já jsem, já mám tu takovou tu židli, nebo co to bylo. Jo, tu jak jsem prodal. No, to jsi neměl. Prostě prodával. No nevím, přišlo mi to dobrý. No, tak to je špatný. Dostal jsem za to nějaký kačky. Kamera, jsou strašně opilej. Tak jo, kde je bezdomovec, který mu mám odevzdat tu šunku? Pamatuješ si, kde byl? Já bych ti rád pomohl, Honzo, ale já jsem byl vykopnut z tohoto světa. Zima se blíží, ano, to se blíží. No, začíná noc, já chci odevzdat šunku, než mi oni někdo okrade. Nikdy nevíš tady v těch podmínkách. Kentus Koblich, Fester. Aha, Fester. Mistře, jsi tu? Nejsem, něco ti nesu, ty vocase, tohle bys nepotřebil. Co to je? Mám tady takovou parádní kýtu, prej bys toho mohl něco udělat. Tak to jo, dej sen. Tak to vůbec, snad co za to. Ti odleju guláš, že se z něho zesereš, jak bude dobrý. No tak to nevím, jestli je reakce, kterou pojďle čekám, ale dobře, tady je ta kýta. Dobrý, stav se za chvilku a já ti odleju do flašky. Tak jo? Voní to po čertech dobře, už je hotovo? Jasňačka, teď já se s ničím neseru. Tady je guláš, žer, gulášek speciál. Festovní šlichta. Festře, a z čeho vůbec takhle vaříš? Co se naskytne, to je na vaření právě nejlepší, ale reálně jsou nejlepší potravinový pytle. Z těch vždycky vydolu kompletní sortiment pro královskou hostinu. Co je potravinový pytel? Celkem vzácnost, teda když se šli nejako já se někam vypravit, ale ve městě mají velký podniky jako supermarkety a restaurace vzadu své popelnice. Do nich vyhazují denně hektolitry žrádla. Hektolitr je jednotka objemu kapaliny. Kam, já jsem fakt vzdělaný bezdomovec. A ty jsi jednotka ta, jo, tak beru zpět. Pokud chceš solidně žrát, musíš o těchto popelnicích přeplněných žrádlem totálně vědět. A v nich se dají najít i potravinový pytle. Však se na to mrkni a když najdeš nějaký tento pytel, tak mi ho dones. To pak budem kámoši. Jop, co by ne. Festře, ten guláš byl fakt skvělej. Jak ho děláš? To ani hovne, to je můj recept. Však já to s tebe jednou dostanu. Pokec, prosba, uč mě. Ona, kámo, on tě může naučit. Léčivý čaj. Musím s ním mít 20 důvěru a rum. Slabý čaj, 10 důvěru a 1x rum. Vylečí 20 nemoci a 20 otravy. To myslím, že se bude hodit. Střílení vrabce. OK. Dobrý. Takže úkol u Festra máme hotovej. Já se tady asi vyspím na nějaký lavičce u tady těch bezďáků. Protože nemám židli. Leda, že bych si tu židli teď koupil vlastně u Draxe a dorazil za tebou, Rady. Taky můžu. Nechceš. Nevím. Draxe, nemáš náhodou ještě ten provizorní stolek, já tam ten, co jsi dal, ztratil. Možná, dám ti ho za 100 korun. Aha, tak to nechci. Tak, tak nic. Obchodovat. Za stovku to nechci, vzhledem k tomu, že jsem ho prodal za pade. Tak jakoby nemám úplně zájem. Každopádně tohle je konec prvního dílu Hobota Flife. Pokud vás to bavilo, budeme velmi rádi, když dáte like, můžete napsat cokoliv dolů do komentářů a vidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se, čus! Bezďákům zdar.